Čaute lidi, zdraví vás Santa a... Homer. Ano, jsme to my. Nečekaně. A dneska si uděláme druhou informačku. Kvůli tomu, že na našem channelu už máme celkový zhlédnutí, což je 111, což jsou 3 jedničky. Což je magické číslo. Ne, prostě jsme rádi, že se díváte na naše videa. Ano, to taky. A Pište komentáře. pokud se nedivím, tak máme už 5 odběratelů. Ty vole, fakt. Jsem Jo. se nedíval. Máme 5 odběratelů. 111 Takže ještě 5 a zhlédnutí. bude vlog. Jo, takže ještě 5 a bude vlog. 111 zhlédnutí celkových videí. Moje video, přes co natáčíme, má 22 zhlédnutí. Zase moje video Cartown z Facebooku má 20 zhlédnutí. Homerovy pasti do multiplayeru, to je 21 zhlédnutí. Informačka. To má 29 zhlédnutí. To je prostě neuvěřitelné, jak jsme rádi za to, že se díváte na naše videa. A potom Homerovy Minecraft skiny. Ty jsou... Tam jsem vtipnej. Ty jsou 24, ty jsou druhý. Potom je přesně natáčíme, potom je soupasti a poslední je Facebook. To přes co natáčíme, na to se podívejte, to je, kdybyste chtěli být taky let's playeři, no jako my jsme trapáci, ale jako kdybyste chtěli být, tak to je dobrý, jako přes co natáčíme. S kým si píšeš? No tak, že natáčíme, tak je to taková kamarádka, která dala na svou stránku na Facebooku, že nás podpořila, že myslím, že kvůli ní máme už tolik zhlídnutí a tolik odběratelů. OK. Tak fajn. Co si ukážeme? Takže samozřejmě mám tady nějaké hry. Worms, Reoladet, potom Mafia, jedničku, Left 4 Dead 2. Potom tady máme Autoclub Revolution, to je dobrá racingovka, Counter, který mi nejede, protože mi to píše, že je Half-Life, blabla, jak si nereaguje, potom Battlefield 3, Call of Duty Modern Warfare 3, Crashdown 2, což je Cobra 11, potom Saints Row the First, ale tam se mi vymazali, záhadně se mi vymazali všechny savey, což teda nevím jak, ale měl jsem tam 49%. Potom NHL 9, v Need for Speed World, to nic, to si nevšimejte. Potom Left 4 Dead 2, to je i tady, já to mám dvakrát, nevím, jestli to nějak skopírovalo. Potom tady má Segra 3 The Sims, tak 4. Má tu na plný plyn, normální Sims, 3 jako originálku, potom Povolání snů a Cestovní horečku. Potom tady mám Juice 2, Hot Import Nights, Tigrova výprava, což já nehraju, ale můj bratránek, když tady někdy je, tak si to zahraje. Mladší, malý. Jo, mladší, jsou mu 3 roky. A potom World of Tanks, což taky už moc nehraju. OK, to byla menší ukázka mých her. Za chvíli, tykom, zrovna když natáčíme, tak já dávám na YouTube video. To se těšte. Je to takový rychlový tah. Jo, a co dál ještě? Potom tady máme Minecraft, to určitě víte, ne? Tak jsme pařili už. A Virtual DJ Home Free, což je takový programek, hned vám to ukážu. Vlastně, že si sem vložíte nějakou písničku, třeba já si tam dám... Ono to mu udělá tutoriál. Jo, já vám na to potom udělám tutoriál, použijte sem písničku, pustíte si to. A vidíte, různě to nějak remixujete. Co to už remixuješ? Ne, to jsem jenom ukazoval nějaký pufky. No nic. Jo, potom tady máme Need for Speed Pursuit. To je 2010. To je dobrá hra. To si určitě potom někdy zahraju. A co dál? Homer, nechtěl jsi něco říct ještě? Nevím. Akorát, že by nás potěšilo, jako kdybyste psali ty komentáře. Nějaký.
Jo, třeba jestli vám to pomohlo, nebo jestli, jako, co máme vylepšit a tak. Jo. Jo, potom tady mám programek A2B Catcher. To je vlastně, abyste mohli stahovat třeba nějaké písničky z YouTube, to hodně používám. To vám to taky potom udělám nějaký tutoriál. A nezapomeňte, ještě 5 odběrů a máte vlog. Což je vlastně to, že uvidíte naše obličeje. Naše bludé tváře. A pardon. Ne, to ne. To už jsem si nedovolil. Jasně lidi, dívejte, strašně mě baví takhle si přitáhnout. Jako tady tohle, když kliknete a táhnete, tak to máte takový to modrý a já si vždycky takhle označuju to auto, co tady mám na ploše, to Bugatti Veyron, Super Sport. To mě strašně baví. To dělám i já, když se mi načítá komplet. Jo. Ono bože, Bieber. Fuj. Nevím. Co Tak, jsme chtěli ještě říct? nevím, myslím, že je to zbytečný už prodlužovat. Takže prostě dávejte komentáře, odběry, like taky nemáme ještě žádnej. Dívejte se na naše videa, to by bylo tak všechno. No a pokud třeba prostě bych chtěl jenom říct, že pokud jste se třeba, prosím i vás, abyste třeba sdíleli na Facebooku Jo, no. ty videa, Jako prostě, aby to mělo větší sledovanost a nějaký ty odběry. Prostě ukazujte ty videa kamarádům, jo. netočíme to proto, aby jsme měli co nejvíc odběrů, ale hlavně proto, abychom vám s něčím pomohli. Jako kdybyste si napsali, tak vám to ukážeme a tak. Ano. A třeba pokud, jako, když se na to video díváte, tak jestli vám to třeba pomohlo, nebo vás to pobavilo, tak buď to lajkněte, nebo to napište do komentářů, že třeba jo, děkuji, pomohlo mi to, nevěděl jsem co s tím, tak když to by nás... No to ti řeknu pak, to je tajný. Okay. No tak, že by nás to třeba potěšilo a aspoň bychom věděli, jak se máme točit dál, nebo jestli to je zbytečný, nebo tak. No a nebo jako rozhodně bychom to točili jako, že bychom to radši točili ne jako unaveně, jako že stejně na to někdo nebude dívat a tak. No, to je pravda. To je všechno, zdárec. Čaute, Mějte se. čaute.